Před 500 lety bylo Švýcarsko na pokraji občanské války a rozpadu. Mikuláš Flü, otec z početné rodiny, rolník, důstojník, soudce a později poustevník uznávaný pro svoji moudrost a rozvážnost, zasáhl do konfliktu a zachránil svou zemi od katastrofy. Švýcarsko jej dnes považuje za otce národa. Rok 1417, kdy se ve Flü bratr Mikuláš narodil, byl velice důležitý. Kostnický koncil ukončil období, kdy církev řídili tři papežové. Ale tady v Obwaldenu se moc nevědělo o tom, co se děje jinde. Horizont zdejších lidí zahrnoval okolí 30 kilometrů, a o trochu dál už zas někdo jiný věděl něco nového. Lidé neuměli číst ani psát. Dokonce i ti, co vládli, byli negramotní. To ale neznamená, že byli hloupí. Jenom prostě neměli možnost se to naučit. Žili v rytmu ročních období. Náboženské dědictví se předávalo ústně v rámci rodiny. V tomto prostředí vyrůstal Mikuláš. Už v mládí vyhledával samotu, ale paradoxně byl rád i mezi lidmi. A proto se zapojil do politiky. Kapitán a žoldnéř. Když vypukla válka, mladí lidé chodili bojovat. Mikuláš se ale stavěl proti vydělávání peněz žoldnéřstvím. Pro Švýcary to bylo to nejlepší podnikání. Válečný lup totiž představoval vynikající možnost při výdělku. Ale když se člověk oženil, tak už do války nechodil, protože to bylo přece jen příliš kruté. V té době neexistovala žádná ženevská konvence. Mikuláš to odsuzoval, měl velkou morální autoritu. Prý ještě před jeho narozením měl vidění hvězdy, která osvětluje celou zemi. To mi připomíná druhý list Korinťanům, kde Pavel píše, že skrze Ježíšovu tvář jsme poznali Boží podstatu. Ježíš je ta zářivá jitřní hvězda, která osvěcuje svět. Toto světlo nelze popsat slovy. Všichni jsme povoláni stát se odleskem Ježíšovy tváře. Každé nové století přivádí muže a ženy, které Bůh vyvolil, aby zjevovali jeho tvář. Myslím na Františka z Assisi, faráře arského a mnoho dalších. Mikuláš je pro mne obrazem Božího srdce, zdrojem zjevení toho, kým Bůh skutečně je. Manžel, otec rodiny a soudce.
Na tehdejší dobu, již v pokročilém věku 30 let, se oženil s Dorotheou Wyss. Jeho manželce bylo okolo 15 nebo 16 let. Pro svou rodinu vybudoval dům. Byl to Švýcar se zdravým smyslem pro realitu. Dělal to, co mu Bůh nabízel. Tak se začal věnovat zemědělství, oženil se se ženou o 15 let mladší než on, zplodili spolu 10 dětí a stal se veřejně činným mužem, protože od Boha dostal dar inteligence, ducha rady a prozíravosti, které z něj učinili důvěryhodného člověka. Stal se známým a váženým jako soudce. Vždycky se ptal svého svědomí a podle toho jednal, podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. A především byl jeden z těch, kdo se nedali koupit, byl neúplatný. Proto se vzdal svých závazků, když byli dva nepoctiví finančníci přijati do místního občanstva. Byli to lidé, kteří si občanství koupili za úplatek, aby získali ochranu kantonální vlády a mohli tak pokračovat ve svých válečných podnicích. Takové věci kategoricky odsuzoval. Bůh ho povolává, aby se stal poustevníkem. Jeden z jeho synů vyprávěl, že když se v noci probudil, viděl svého otce, jak se modlí vedle krbu. Můj pane a můj bože, vezmi mi všechno, co mě od tebe vzdaluje. Můj pane a můj bože, dej mi všechno, co mě k tobě přibližuje. Můj pane a můj bože, oddej mi mě sobě samému, abych se zcela oddal tobě. Toto volání v něm neustále pracovalo, tak jako mlýn, který nepřestává mlít, mlít, neúnavně mlít. Pro Dorotheu bylo důležité, aby svého manžela pochopila. Modlila se a podporovala jej v jeho vnitřním boji. Viděla, jak její manžel trpí a pochopila, že musí pokračovat v cestě, kterou nebude snadné přijmout a naplnit. Byl to nakonec Bůh, který v srdci Doroty připravil cestu k souhlasu, stejně jako v srdcích jejich starších synů, aby mohli dát svému otci volnost. Bratr Mikuláš zařídil se syny všechno, co se týkalo budoucnosti rodinného hospodářství. Rozhodně nelze říci, že ze svého domu utekl. On z domu neutekl. Velmi miloval svou rodinu, svou manželku, ale společně poznali Boží vůli a cítili, že je to zvláštní povolání. Toto ano, které si dali ve svatební den, neznamenalo nyní nějaké ne, ale toto ano museli obnovit na jedné straně skrze Mikulášovo povolání a na druhé straně skrze povolání Dorotheji a její rodiny. Ona sama mu utkala a ušila šaty z hrubé látky a potom je položila na jeho postel, aby mu dala najevo svůj souhlas s tímto společným povoláním. K tomuto odevzdání a změně života ho Bůh vedl krok za krokem, také prostřednictvím vidění. Bratr Mikuláš opouští rodinu a stává se poustevníkem.
Původně se chtěl stát poustevníkem. Vydal se na cestu do Alsaska, aby se tam setkal s jinými poustevníky, ale také proto, aby se vyhnul skandálu, že opustil ženu a svých 10 dětí. Musel to přijmout. Před městem Basilej se mu najednou před očima udělal rudý závoj. Měl strach a svěřil se jednomu venkovanovi, který mu řekl, aby se vrátil, protože v Alsasku nemají Švýcary rádi. Přednedávnem tam totiž způsobili krveprolití a také jeho rodina ho potřebuje. Pro Mikuláše to bylo obrovské sebezapření a umrtvení jeho vlastní vůle, když ho Bůh zastavil na cestě do ciziny a přivedl zpět domů. Skryl se tedy na vysokohorských pastvinách v údolí Melchu, kde ho objevil před příchodem zimy jeden lovec. A nakonec dostal od Boha toto povolání. Usaď se v soutěsce Ranf, pár kroků od domu, kde žije tvá rodina, a vypořádej se s touto volbou před očima lidí. Myslím, že toto povolání ještě jednou zpochybnil a znovu hodně bojoval, aby mohl udělat tento krok a celé se darovat Bohu i lidem. Bůh potvrdil toto své povolání prostřednictvím paprsků světla z nebe. Přeji si, aby tvá cela byla na dně soutěsky Ranfu. Byl opravdu otevřený vůči Bohu i vůči světu. Jak o tom svědčí okénka jeho cely. Jedno otočené směrem ven a druhé dovnitř. Boží muž. Jednou z věcí, které charakterizovaly jeho život, byla vidění. Byl velmi vizuálně vnímavý člověk. Měl jeden obraz, o kterém říkal: toto je moje kniha, ve které čtu. Ve středu všeho je Bůh. Všechno pochází od něj. Kruh okolo představuje celý svět a celé stvoření, které jsou dílem Božím. A my, jeho tvorové, musíme dbát o to, abychom nikdy nestratili tento střed, abychom ho neustále hledali. Proto tyto paprsky směřují ke středu. Tam totiž nacházíme sami sebe i druhé. Tam nacházíme Boha a pokoj. Říkával, pokoj je v Bohu. Otče náš, jenž jsi na nebesích, osvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Roku 1417 se odehrávalo papežské schizma
a také Kostinský koncil. Jehož reformy však církev nikdy nedokázala uvést do praxe. Mikuláš měl velmi jasnou představu o způsobu, kterým se měla reforma zavést. Ta představa zněla Kristus v nás. Pokud jsme naplněni Bohem, bude náprava vycházet z našeho nitra. Její počátek není v církvi, ale v nás. Mikuláš byl průkopníkem, stejně jako ti, u nich změna začala v srdci. Celý svůj život dal do služby Bohu se slovy: Pane, udělej ze mě, co chceš, jsem připraven. A Bůh natolik naplnil tento život svou přítomností, že po 20 let Mikuláš nic nejedl ani nepil. Často se mluví o zázračném půstu, ale v podstatě se o půst nejednalo, protože Mikuláš byl naplněn přítomností Boží. Živil se touto Boží láskou. Byl to člověk plný života a laskavosti. Překypoval lidskou dobrotou, která získávala všechny lidi. Byl velmi dobře informován o veškerém dění, protože lidé mu svěřovali mnoho věcí a on je nesl v modlitbě a z této hloubky dával své rady. Tvůrce pokoje. Francouzský král najal a štědře zaplatil Švýcary, aby bojovali proti Karlu Smělému, vévodovi z Burgundska, který stál králi v cestě. Válka vypukla a vévoda byl poražen u Grandsonu, Moratu a Nancy. A protože Burgundiané byli velice zámožní, vojsko se vrátilo s obrovskou válečnou kořistí, kterou bylo třeba rozdělit, což byl okamžik, kdy se zrodil konflikt. Navíc k vítězství přispěly také nezávislé kantony Fribourg a Solothurn, které proto teď žádali, aby byly připojeny ke Švýcarské federaci. Jenže venkovské kantony, které stály u zrodu této federace, chtěly zabránit převaze městských kantonů a spor se znovu rozmíchal. Proto se jedné noci, kdy se všechno připravovalo na občanskou válku, rozeběhl farář ze stan za Mikulášem. Druhý den se vrátil a naposledy svolal všechny účastníky sporu. A dnes víme, že zhruba hodinové jednání skončilo mírovou dohodou. Zvony se rozezněly na oslavu míru. Mikuláš byl s nimi duchovně. Jeho autorita měla takový vliv, že se mu podařilo dosáhnout toho, aby si kolem jednoho stolu sedly dvě znesvářené a agresivní strany. Podařilo se mu je sjednotit. A tak zvony pokoje zvonily. Vždycky mě fascinovalo, když jsem viděl, že tento poustevník, který opustil všechny své oficiální funkce, měl mnohem větší vliv než dříve. Světec dnešního dne. Je to místo ticha. Snadno se zde dokážeme odpoutat od všedního života, cítíme zde pokojnou atmosféru. Je to náš národní světec. Je to vztah od srdce k srdci, který nikdy nepřestal růst.
Náš každodenní život je tak rušný. Máme toho tolik na práci, zaměstnání, děti. Už ani neslyšíme sami sebe. Hledám jednoduše ticho, blízkost přírody a také chci uslyšet Boží hlas a najít samu sebe. Přicházejí sem lidé z různých končin. Mladí i staří jsou dojati, říkají, na tomto místě panuje tak úžasný pokoj a síla, je třeba to prožít, a navracejí se obnoveni. Čím více prostoru nalezne Bůh v našich životech, tím více budeme ovlivňovat své okolí. Jsou to mystici, kdo mají největší vliv. Terezie z Avily a mnoho dalších. Charles de Foucault, matka Teresa a mnoho dalších. Žili způsobem, který změnil svět. Čím více jsem připoután svým srdcem a svým duchem k Bohu, tím je můj vliv a moje autorita v srdci společnosti důležitější. Trávil jsem víkend u bratra Mikuláše ve Fliranft. Bylo to 12. ledna 2008. Vyšel jsem ven brzo ráno, byl sníh. Modlil jsem se za naši zemi, za návrat ke křesťanským kořenům a měl jsem pocit, že se musím postarat o tento kostel, který byl zavřený. V té době vyšel článek v novinách, že se tento kostel má přeměnit v mešitu. A to byla pro mě výzva. Sestavil jsem tým, společně se modlíme za politiky, aby na sebe vzali odpovědnost v křesťanském duchu. S tím se obracíme vždy na bratra Mikuláše a modlíme se za naši zemi a za Evropu. Vždycky jsme měli dojem, že musíme začít jednoduše v malém. Rozhodl jsem se, že celou dobu, kdy budu pracovat na znovu otevření kostela, se budu během celých hodin modlit. A vidím, že lidé přicházejí. Zůstává to skromné, nepřipravili jsme velkou reklamu, ale lidé přicházejí i mladí. Nedávno tady byl jeden hinduista a řekl mi, že kostel je krásný, že přímo září. Tehdy jsem se okamžitě spojil s biskupem a svěřil jsem se mu, že bych tady rád otevřel dům a školu křesťanské modlitby. Okamžitě mě začal podporovat. Vzdávám Bohu chválu za znovu otevření tohoto kostela, který opět dovolí mužům a ženám, aby se společně modlili. Pokud jsme naplněni Bohem, pokud mu celé patříme, nepatříme v první řadě k některému vyznání, k některé církvi, i když tyto rodiny jsou důležité. Čím více patříme Bohu, tím více se navzájem jako lidská rodina a církev zbližujeme, abychom tvořili to jedinečné tělo, kterým je Kristus. V naší společnosti bez otce je tak velká žízeň, tak velká touha setkat se s Bohem, který je jiný než Bůh, kterého zakoušíme ve světě skrze různá líčení událostí a občas skrze překroucené interpretace v církvi. Mikuláš nám ukázal Boha, který je blízký, který nás objímá. Během 20 let strávených v poustevně meditoval nad kruhem, knihou, která reprezentuje také Ducha Svatého, tajemství Otce, Syna a Ducha Svatého.
Tajemství Trojice spočívá v tom, že každá z božských osob se celé dává těm ostatním. Církev musí existovat, ale první je Bůh, nejprve jeho království. V první řadě patřím Bohu, který mě vykoupil krví svého syna, který mě pokřtil a ponořil do těla Kristova. On je hlava. A teprve potom náležím k církvi. Dorotea zůstala věrná svému muži až do konce. Byla u něj, když zemřel. Doprovázela ho v jeho celé poslední týden jeho života. Tento měsíc se můžeme modlit za to, abychom byli věrni Božímu povolání a abychom se stali tvůrci pokoje, a to mnohem víc, než si dokážeme představit. Bratr Mikuláš zemřel na podlaze svého pokoje 21. března 1487. Blahoslaven byl v roce 1669. Svatořečil ho papež Pius XII. V roce 1947. Slovo na tento měsíc je z listu Koloským, 3. kapitola, verš 12 až 15. Jako vyvolení Boží, svatí a milovaní, oblecte milosrdný soucit, dobrotu, skromnost, pokoru. Jako Pán odpustil vám,